pouštět, jo? Jedem. Počkej. Jo, už jedem. Tak, vpust brzdu. No jasný. A pomalinku, a teďka fakt jemně, ať se to moc nerozjeje. A on brzdí? pomalečku pouštěj spojku. Jo. A on couvá? Pomaličku. Ono tyhle v určitý chvíli to nedělá nic, Nedělá až nic, potom no. tyhle rychle. Couvá? No, jedem. A to couvá jako, že má zařazenou zpátečku nebo jedničku? A teďka pomaličku. Pust Zatím spojku, je to pust dobrý. Spojku, chytě Tomáši, spojku. ne! Hej, fakt tam po sírku. Pomaličku spojku. A toč, vole. Já už to točím. Spojku. No, Já ji trošku. pouštím. A ještě se ti moc rozjede, tak už umíš Ale vyvěrem do těch kytek. trošku míň. Zmáčit. Bacha kytky, vole. A stačí. Pust spojku a brzdu. Tak. Počkej, drž spojku, zaradím ti jedničku a jedem. A jdem. To mám rád. A jdem. Ježiš, proč mi to furt chcípá? Spojku. Je to tam. Proč mi to furt chcípá? Protože je blbej. A jedem, použij spojku. Proč mi to nechcípá ani Jemně. jednou? Ne, tak zatáčilo. To je pohoda. Mu to chcípne, vole. Takhle si takhle máš tu ruku. A takhle zařazuješ rovnou pak hned dvojku? Nemám tam už rovnou hodit plyn asi. To až zrychlí, tak dá Ne, to nedělej. Když chceš, zaprvé musíš zmáčknout spojku. Máčknout spojku. A když si, hele, a spojku musím na ní držet pořád Musíš. tu nohu? Musíš, no, jinak ti to chcíp. Jo, ty musíš. To víc doprava. Jemně. Musíš držet furt na spojce nohu, jo? A teď si zařad Nemusíš, dvojku. Správně, dokonce by si i neměl. No, měl bys ji mít za krkem správně, ale Trochu- tady jde o to, že jedeme jenom na tu spojku, takže tam musíš Ale držet. tam natáčíš tím říže. A můžu pustit spojku a... Davide, já nemám jinak možnost, když sedím v kufru. Ne, tak když to dáš úplně blíž, jakože A to... ty, až si vyhneš Až tady tomu, připojíš to na ty máš mříže. úplně. A víš, jak se zabrzdíš. Jo, Spojku úplně a brzdu. A brzdu. Bacha na tu díru, to nechci. Jakou No. díru, tyhle? To jak se na kamera. A zaparkuješ to rovnou, jo. Počkej, mám tam? A spojku, nejdřív jenom spojku. A hlavně už zaparkuj, vole. Dobré. Počkej, to je jako Spojku, se přidá plyn. spojku a jemně brzu, jemně. Jemně, vole, mám tu nos, kreténes. To bylo strašně jemně, ty. Nesmíš. Jo, tak sorry. Jak když je to Ty nesmí? člověk nemůže vůbec odpočinout, já musím